Již 21. ročník udělování cen českých 100 nejlepších se opět uskutečnil v nádherných reprezentačních prostorech španělského sálu Pražského hradu. Cílem soutěže, kterou pořádá společnost Comenius, je v celonárodním měřítku nalézt, vybrat, zviditelnit a veřejně slavnostním způsobem ocenit české firmy, podniky či společnosti z co nejširšího spektra ekonomických aktivit, které dosahují vynikajících, mimořádných nebo pozitivně pozoruhodných výsledků. Systém vyhodnocení a stanovení pořadí v maximální míře využívá konkrétní znalosti širokého okruhu vybraných odborníků. Nominace by proto měly vycházet z osobních znalostí, zážitků či zkušeností z období posledních 12 měsíců, získaných jak při profesionální činnosti, tak i ze soukromých kontaktů s nejrůznějšími hospodářskými subjekty. Základním a jediným měřítkem konečného umístění je četnost nominací jednotlivými respondenty. Liberecká firma S Group Holding si odnesla ocenění v kategorii dynamický růst a stabilita. Cenu si převzal předseda představenstva společnosti inženýr Martin Borovičky. Od roku 2006 se k celé soutěži připojilo i ocenění Gentleman Pro, které bylo poprvé uděleno panu Tomáši Baťovi. V následujících letech obdržela toto ocenění řada významných mužů. Titul Gentleman Pro vyzdvihuje zralost a zásluhy svých kandidátů, které během celého svého, a to nejen profesionálního života, nazbírali. Letos ocenění obdržel také spolumajitel Syneru inženýr Jiří Urban, za nějž ho převzal jeho syn. Jiří Urban, za něhož cenu přebírá syn Lukáš, po absolvování stavební fakulty ČVUT zamířil do závodu rozvoje uranového průmyslu ve Stráži pod Ralskem, kde se po privatizaci stal ředitelem. Pozici opustil, když spolu zakládal firmu Syner, která letos slaví 25 let existence na trhu. Oceněné v úterý před pátečním slavnostním aktem přijal a pogratuloval jim prezident republiky Miloš Zeman.